Můžem? Jo? Dobře. No microphone. Nazdar. Vítejte u našeho prvního dílu našeho velepořadu No microphone. Každý díl bude se zabývat jedním sportem. A dnes jsme si vybrali sport skateboarding. To bude pečný. Danny, proč jsme na kolejích? Já nevím. Si řekneme něco ke skateboardingu. Ano, předchůdce skateboardingu je surfing. Oni totiž ti surfaři chtěli nacvičovat triky na surf. To je zajímavé moc. Strašně. Takže a já tady mám taky zajímavost, ale musel jsem si napsat, že není zrovna krátká, takže... Poslouchej, to fakt zajímavý. Chrupavka je polokrušitá... Ne, ten druhej papír. Na světě jsou desítky milionů skejtařů nebo skejťáků. 80% z nich začalo jezdit dřív, než jim bylo 18 let, takže jim bylo 17, 16, 15, až třeba, no tak v roce asi ne, Lišo. A podle pohlaví 70% tvoří muži. Tak to je logické celkem. Tak a ty ještě máš nějaký rekord? Ano, ano, mám tady pro vás připravený rekord, ale ten není můj, ten je Tonyho Hooka, toho určitě znáte. To je podle, on se jmenuje podle té hry? Ne. Jo, jo, to je on, to je on. Tony Hook přeskočil na skateu čínskou zeň. Měřili by se to. A ona je docela velká. Jo a ještě jedna věc. Můžete se pokochat jedním z prvních skateů. A musíme se fakt povést. Tak a teďka si ještě ukážeme triky a my je okomentujeme profesionálními hláškami. No tak to je skateboard, no to je základ, kolečka, klasika, no. Bez toho se neobejdete. Tady vidíte ollie, to je základ skateboardingu. Šlepený nohy k tomu ke skateu, tak to má být. Tady otočka, vpravo. Ano, pěkná, pěkná. Pomaleně. Hezká otočka. Tady pop showit. Já bych teda radši rock showit. No, nechci to. No, nádhera, nádhera. Tady trik heel flip, taky nádhera, odjetej. Amatéři si mohou myslet, že to je kick flip, ale není. Tak fakey big spin, taky nádherně. Čistě provedené, můžete vidět, jak to Pepa nádherně provádí, takže Pepo, děkujeme za tyhle triky. Dáme rozhovor s nějakou skateovou hvězdou. Můžeme s tebou dělat rozhovor. Já jo, pojď. Jsi teda tady místní hvězda. No, říkaj zvát. Tak jo, tak my si s tebou dáme rozhovor. Jdeme nám. To je Pepa Čepelka, ještě jednou, čau. Takže pár otázeček, takových trapných, normálních, které jsou všude. Co si to? A na čem jezdíš? No tak jako, je to standardní příska. Má finále to. Pokud to utěnku, tyhle nebeš. Takže, jaký je tvůj největší úspěch v kariéře? No tak jako můj největší úspěch byl jako, když jsem byl 28. Ne, to zase kecám. Když jsem byl druhý na mistrovství vzíčkař. Prostě jako... Ale ve skateboard. Vlastně. Ty vole, ale ten debil tam dal showy slipa. Ten byl první. Dobře. Tak, ale on měl taky jednu lohu. Tak tady... tě přivedl k tomu, aby se zděl a jednou vůbec se zdíš. No tak já jsem si vám tím. A jako dovedl mě k tomu toho ptáka, který měl těch hasičů. Tak. Super. Tak dík za rozhovor, teďka nám kážeš. Bacha, bude to filmovaný pád. Filmovaný pád, jo. No. Filmovaný pád. Jo. Naschval, jo. Žádný zranění, nic. Vstane a bude skákat. Stop it!
taková prdel, takže to jako nic neznamenalo. A teďka opravdu aj. Takže čau. Čau.